Zdravím Šubrejka a dneska jdeme Šubrejko s dobrodružňáku Smaky. Česí. A dneska lidi konečně, jak si můžete všimnout, jsme krásně odění. Máme konečně na sobě ironový brnění, máme ironový meče, teda už mám teda poničený pěkně. A hlavně máme dva ironový pickaxe, takže paráda, jdeme dneska do miningu, protože my jsme ještě dneska, jakoby, no dneska, my jsme tady jako celkově ještě moc nemajnovali a hlavně koukejte, co tady máme. Máme tady diamanty, na který se strašně moc Smaky těšíme už jenom z toho důvodu, jo, že můžeme mít konečně a diamantový pickaxy a vůbec celkově prostě můžeme hodně věcí minovat právě těma ironovýma pickaxama, který jsme si udělali v minulém videjku u Maky, tak pokud jste neviděli videjko s Maky, minulý díl v podstatě, tak u ní na kanále to když tak můžete najít, nebo když tak prostě v popisku videjka máte její kanál, koukněte se na to. A jinak Maky, tady máme, koukám ještě i koul, tak ten bychom taky možná mohli vzít. Jo, tak vám, vlastně my jsme minule tady jsme prokopali se do kejvky. Jo, přesně tak. Vlastně tady jsme pár získali spoustu věcí. A vlastně tady i glowstone. Ten tin bych jsme tady hledali, viď, hlavně. Jo, myslím si, že jo. No, takže máme to tady prostě hodně a dneska budeme prohledávat do prčic! Co je? Útoční... Co to je? Útoční včely. To jsou včely? To jsou včely. Infernal Hive. A my potřebujeme skup nějaký level stone. No dobře, tak já jdu radši od toho. A Inferium Or... zadělala. Dobrý, Inferium Or beru, protože to se bude určitě hodit. Jau, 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 jau. Dobře, bude to dneska hodně zajímavý, protože tady budeme prohledávat hodně dost věcí, bude to tady hodně novýho, takže doufám, že se na to těšíte lidi, pokud se vám bude video líbit. Nezapomeňte hodit like, jak to znáte, já tady zabiju zombíka a když tady bude z těch 800 likeů, tak to bude úžasný. A jdeme do toho lidi, takže počkej, já půjdu za Maky. Maky, pozor, všechno do prdele střílí. Jo, koukám. Já jdu ti pomoct, on nějaký rychlej. Co to tady ještě je? Hele, nevím, něco... Jo, tamhle, to je ta ohnivá... Já jsem mrtvá. Aha. Já tady mám toho support creepera, já ho zabiju, chudáka. A já už lezu dolů. Dokonce tady mám zase knihu nějakou další. Jinak, tamhle je teda ta ohnivá oliheň. Nevím, co to sakra jako je. Jo, to jsme vlastně tam ukazoval v minulým nějakým tom díle, jak jsme tady byli. Jo, tamhle má furt neustále. Já jsem na ní zapomněla. Má furt neustále po nás střílí něco, takže držte se od ní dál, když ji uvidíte lidi někdy, jo. Držte se prostě od ní dál. Zase tady ta kniha podělaná. Ta kniha. Proč po nás furt neustále jdou knihy? Já nevím. Asi, že nejsme chytří, nebo... Já ji ani nevidím. Dobrý, už jsme chytrý. Jinak pak dej mi když tak diamanty, ať to máme u sebe, ať to není nějaký zbytečný, jako prostě, ať to nemáme víc co. Dobře. Děkuju. Kolik jich máme celkově? 6. Což si myslím, že ještě asi na vývoj, nebo vývoj, na vytvoření toho... Hej, co tam je to nahoře? Barkvine. Na vytvoření diamantového krumpáče myslím si, že ještě nestačí, takže dnešním dílem bych chtěl, aby jsme dosáhli to, aby jsme prostě měli ten diamantový krumpáč. A mohli bychom tím pádem ničit už nějaký zase další jako lepší věci. Já si tady teda jenom Maky jsem si nakopal... Tyma, co to je? Ježišmarja, troll! Jo, to je ten troll. To je dobrý, ten je vtipnej. Bože, škoda, vtipnej. Že nedávají i nějaký věci. To je pravda. Jako je, Batman za to umřel. Myslíš? Za to? Třeba? Třeba. Jako? Nebo jakože prostě vůbec něco. Maky, sulfur jsme měli. Počkej, kde seš? Tady nahoře, hele. Kde nahoře? Tady mám nějaký sulfur ore. Kde nahoře? Nad tebou. Šma, já ti nevidím. Jsem přímo nad tebou. Nahoře, ty koukáš jo, kolem ha, sebe. Jo, ty nejseš vidět. Hele, vidíš, tam jsou i krystaly. Jo, počkej, oh. Ukáž. Máme tady... Joke! Jo, jde schodil! Hajzl jeden! Jdu ti pomoct. Dobrý. Sundej toho, jo, dobrý, paráda. Jo, super. Já si říkám, že se nemůžu hejbat, já jsem v pavučině. V pavučině. Chudá, bože. Chudáku. Dobrý, cože jsi, jaký krystal, nebo co jsi říkala? Tam nahoře, když se podíváš, jestli si pamatuješ. Stříň, zase tam nějaký degeš. Ha. Nevidím žádný krystaly teda. Jo, tamhle, nahoře, oh. Vidíš je už. No, a jo, vidíš. Paráda. Hele, berem lapis. Já bych ho třeba vzal, protože jo. Nevím, k čemu nám sice bude, ale určitě bude dobrý. A hlavně tady dokonce máme i nějaký ty rubíny. To vím, že jsme minule taky to sbírali, ne? Jo, asi jo. Hele, třeba tohleto, ten meteorit, tenhle ten, tak nemůžeš vykopat. To můžeš vykopat s něčím jenom, ne? No, level kobalt. Level kobalt.
Cože? Což si myslím, že zrovna kobalt jako není moc jako lepší, o moc lepší. Taky mi to tak přijde. Ale diamanty. Ale možná se mi tam to zdá asi, no, nevím. Diamanty určitě ber, ať můžeme si udělat prostě ten krumpáč. Co máme tady? Soap stone. Cože? Silver ore, aha, tak nic. Je to silver já ore. Já už mám plno. Tady je kvarc. Mám. Pak je tady bauxit. Já mám nějaký dva, vlastně dvoje orečka, který absolutně jako neznám. Černý kvarc jsem našel. Černý kvarc, no tady je strašně moc druhů jako těch kvarců a takhle. Všeho tady je strašně moc, úplně. Mám tady dokonce i uranium maky. To jsem taky rovnou teda vzal, protože vůbec třeba nevím, k čemu to uranium jako no, je. Jasný. Takže to prostě berem a tady galena ore. Lidi, k čemu je galena ore? Asi, nevím. Já vůbec jako nevám potuchy. Tak okej, já se jdu podívat na druhou stranu. Dobře, já všechno beru prostě co nemáme, tak já to beru a doufám, no, že to potom k něčemu jako bude. Lithium třeba taky nevím. A já si myslím, že možná lithium třeba... Co to tady mám? Lithium by třeba mohlo bauxit. Být... No ten bauxit mám. Že by lithium mohlo být k tomu, k stavení potom už ty lodi. A máš soapstone thorium? Ne. To je úplně to stejný, akorát je to černý. Černý, to je boron. Sakra, už nějaký boron, myslím si, že je... Hele, dobře, jsem získala ironový sword enchantovaný. Aha, a jak? No to nevím, podle mě od toho, na tom pavoukovi. Je takhle, a magnézium tady mám. Já jsem chtěl říct, že tady mám boron, nebo takhle, že to jsou podle mě orečka už potom do Galacticraftu, no. Kde my si budeme, tady duranit ore. Na to potřebujeme lepší pickaxe. Že si budeme stavit potom tu loď do vesmíru a podobně. Což bude potom jasný. Fakt velká zábava, že to budeme prostě letět někam už. To jako bude... já si myslím, že toho budeme potřebovat mega hromadu, protože si určitě. Vem, že když chceš blbýho něčeho ironovýho, co chceš stavět, tak už chceš v háji. No hele, právě. Tady je boron. No, o tom pak jsem co odvedko mluvil. Pšticho. Prej, já ten ještě nemám. Já mluvím o boronu a najednou maky. Hele, boron. Víš, že neposlouchám, ale já to nemůžu brát. Maky, mám no. Tady trola. Máš tady trola? Goblina, promiň. Trola. A knihu. Knížko, ke mně nemůžeš, viď? No nemůžeš. Já jsem ti rozsvítila. Dobrý, já tady udělám si schody. Shizzle iron. Můžeme jít rovnou dál? Hele, tady máme další hned zase nějaký místo. Platinum. Já bych tady jako ráda vzala kniha. Věci. Proč mě kniho nenecháš? Nech mě bejt kniho. Flákni ho knihu. Já proč mi mám mlátit kniha, boha? Jen tak. Cože? dobře, tohle to dáme pryč. Enchanted book a já už mám úplně plný inventář, já Maki. Taky. Máš baťoch? Maki, jauksum or. To jsme přesně... Počkej, tady je ta, tady je... Co to? Co to bylo Maki! Za... Vypadni od nám, vypadni, podáru, rychle. Zatarasím to, to dobrý. Tam byl takový spawner no. A ten byl takhle do toho flákat. Spawner, prosím tě, najednou začal dělat zvuky a prostě úplně to tam začalo prostě bouchat a už to vylezli z toho ty monstra. No, tohle to v podstatě ečkom tady vidíš. Jinak máme ečkom tady poison na sobě, jak tak koukám. Já ne. Já mám. Já ne. To je ta kvička, no. Víš, já jsem si stopla dobře. Já jsem moc blízko ty bičky, no. No už zase mi dá poison, ty bičko, poděl. Co z ní vypadlo? Nevím. Ale počkej, já musím otevřít baťoch a dát tam nějaký ty věci. Jo, já si taky dám. Počkej, já mám tady, koukám ten digging nebo hunting backpack, abych si měl hlavně možná vyhýlovat, možná. Možná. Nikdyž ne, dobrý, žiju. Dávám tam i diamanty. Já taky, do batěhu, všechno dávám do batěhu, získal jsem nějaký Scroll of Pin Missile, Scroll of Disorient. Oh, co to je? No, hej. Jo, to si vlastně říkal, jo, ale level Cobalt. Na. Level Cobalt. To si dělá ale to je modrej pavouk. Nějak lidi, já tím orečkem jsem chtěl zareagovat na to, že v podstatě tady toto orečko my potřebujeme, jak jsme si říkali, že nevíme, proč nám nejde vykraftit, nebo proč nám nefunguje ten, jak se to jmenovalo, boha, ten bonsai pot, tak my jsme se tady hledali. A v podstatě na to, abyste vykraftili bonsai pot, tak to není jako normální, jako to bylo minule v tom stone bloku. Ale je to tak, že musíte mít tohle to všechno. Potřebujete tady ten jauksum ingot, který dostanete tady z tohohle jauksum orečka. Co pak, Maki? Mám tady spawner.
To bude zase on, neříkej mi, že to bude on zase. Že udělej tady... tam cestu, unikovou. Jo. Uniková cesta, jdu na to. Počkej, ale zkus to zničit. To já to nestihnu. Počkej, já tam zkusím jít, jo. Nebo tak si to udělej ty. Jo, to je on. To je přesně on. Uvidíš, uslyšíš nějaký zvuk, tak to je ono, jo. Kopu? Ne, počkej, dobrý. Nedělá to žádný zvuk. Takže to je jako normální, jo? Je. Ne, zničil jsem ho. Asi mi to ještě nezaznamenalo. Jezusi, miniskeleton! Ježíš, tak to je divnej. Pozor, další skeleton. A má taky nějaký sword, koukám. A jo, fialový. Oni většinou teďka se spawnujou se všem. Ježišmarja, safír. Safír? Level diamant. Jo. Tady máš safír, ten je boží. Ukaž. To je úplně božská modrá, lidi. Vypadá dobře, musím říct, že vypadá dobře. Dobré, tak jo, tak ten safír si možná můžeme teda potom sebrat. V podstatě. Já ti klidně udělám ta, i když on se diamantový krupáč zase dělá úplně jinak, viď? Je, inferium jsme získali. Je tady magnézium. Ten questík. Jo. Jo. Možná, je, baby spider tady je, ovium ore, to je zase kobalt, dobře, takže to asi nezničíme. Tak, spidera jsem zabil, pozor ty malí spideri, to tady jdou, oni tady můžou procházet, tady, oni, jasně, ona z nich jako šla voda, nebo co to bylo? To bylo... možný to je. Celkem divný. Maky, asi nemáš lopatku, viď? Lopatku? Mám jedině ten stoneovou lopatku. Já jen tak jakože, abych to tady nemusel kopat rukou, víš? Já, tak proč nemáš ten? Mám, ale je, pozor, další ten. Maky, Maky. Ano. Skeleton, který má na sobě právě ten spavner, jo? A je pěkně silný. Jmenuje se Skeleton Warrior. A dobrý. A pozor, máme tady právě ten spavner. Ohnivý kytky, že jo? Vypadá to tak, že to jsou ohnivý kytky. Tak neber je hlavně domů, jo? Ať doma se nezapalujem. Hele, tady přímo spavner normální klasický. Ale tohle taky level stone, level diamant. Jo? Tak to potom bychom taky mohli vykopat. No, já bych vybral tady tohleto. Vybereme tady tyhle ty... Dobrý. To je ten spavner. Nějaký... Maky! No. Ne. No tak to ti musím ukázat. Co? To se zblází. Ale mám tady pavouka. Za prvý, máme tady honeycomb. Inferium coal. To je docela tady fajnový. Máš level obsidian, Vašku. Ježiš. Hele, Maria. A to je přesně to, jak jsme měli i v tom. Tady máš zelenou tu. Jo. Se slepicema. A tohle je level obsidian. Tohle, a jo. Green schist platinum ore. Ty už to všechno vybral? Ne, to poslední, to tam seber, já už to mám úplně plno. Počkej, já musím, co můžu, tak dám k sobě, ale nevím, jestli budu moc. Tady je dokonce i nějaký yalorite ore, tak to ještě taky vezmem, Maky, jo? Mhm. To ještě můžem vykopat, tak já to ještě ani takhle vezmu. A potom budeme zjišťovat vůbec, o co go s tím. Backpack, jo, počkej, já mám, ještě tam můžu dát nějaký orečka, takže super. Toto vykopu. No a já ti chci ukázat, co já jsem získal teďko tady z té čestky, z čeho jsem se tak divil. Jo tak. Hele, to se ti bude líbit. Jednoduše, jo. To se ti bude líbit. Koukej, Maky. No tak Maky. To doufám. Ukaž. Jezusi. To je... Ale to máme na quest, myslím, ne? Budu to dělat zvuky! Ježiš, to bylo jak slepice. Možná, byla slepice, která je tady dole. Jo, nebo to byla pravda. A bože. Takže máme plyšáka. Oh, počkej. Inferium call. Maky? No. Ne. Co? Já to zničil. Ty jsi blbej. Já jsem to chtěl vykopat, jakože to vezme a vás to zničilo. To si... No. Nevadí, Vendo. Já mám můj plyšák. Dobře lidi, my teďko půjdeme teda nahoru. Vezmeme všechny diamanty, uděláme si diamantový krumpáč, protože to se bude hodit. Nádherně se to bude hodit. Je mi škoda, že těch diamantů teda nemáme více. Vendo, co je tohle? Co máš? Pojď sem ke mně. Zase level kobalt. Jo. Ovium ore. Jo, to jsem ukazoval. Jo. To jsem tady ukazoval, jo. Pustý. Tak a možná bychom mohli dělat ještě nějaký questíky, protože přece jenom teď jsme právě docela dost toho splnili. A minulé Maky hlavně splnila jednu celou lineu těch questů, takže bychom si tím pádem měli odemknout nějaký to vaření. Jo, ani nevím.
Tadyhle level kobalt taky nahoře koukám, až ti tady vezmu. A jo, level diamond. Tohleto? Level iron. Jo, to je iron, klasické. Level iron? Jo, to je iron. Ticho. Dobře, já jsem měl pořád vtipný. Dobře, já jdu teda nahoru, jinak to jsme jaký zjistili, že v podstatě když budete držet jenom space, tak čušte na to, jak já jsem rychlej na tom žebříku, což je úplně luxusní. Je úplně nádhera. Tak, tady se trošku najím a jdem to trošičku teda uspořádat. Co všechno máme, co všechno nemáme. Oreček máme teda 3p. No. Takže, torčky máme, můžeme si tím pádem udělat jakoby ten krumpáč, kolikže jich máme. Jo, potřebuji jeden diamant, Maki, od tebe. Ano. Dej ho když tak do toho Blacksmith. Mám jich hodně. Jo? Dej to když tak do toho Blacksmith workshopu, tam jakoby na druhou stranu, jak to tam normálně je. A budeme mít teda diamantový krumpáč, což je teda super. Tak, no a ten tu quest booku, to jsem vám chtěl teda ukázat, Maki tamhle nahoře udělal úplně totálně celý tohleto nahoře a my si můžeme teda udělat konečně kick za chvilku teda, ještě momentálně ne, ale můžeme si za chvilku vytvořit kitchen workshop, což je v podstatě možnost, že můžeme konečně vařit, což bude teda fakt sranda. Máš jo, 11. A když tak v té další čestce, co tam byla dole, tak tam bylo ještě nějaký pláty modrý. Jo. Hele, Maki, a ještě takovýhle plátek. Tady máš diamantový krumpáč. Děkuju. Paráda. Tak, dobrý to, že máme tady diamantový krumpáče. To jo, a ještě tam bylo super. Tohle. Čekej, vyhazuju, já potřebuju tu torčku. Nebo tu torčku, ten stick, jsi ho nevzala. Asi vzala, viď? Jo, vzala. A, dobře. Už ho tam máš. Ne, já jsem to tam chtěl jenom strčit, protože už je tam prostě připravená ten stick, tak, ať už je jenom připravený. Jasný. No, takže tohleto všechno hodíme asi teda, já nevím, asi sem, vůbec teda jako nevím, co s tím budeme dělat, tady ten plát hodíme samozřejmě asi sem, to si trošičku upravíme tady, ještě máme tady diamanty, tady máme elektro, nějaký alloy, plate, ty kráso, to vůbec se v tom nevyznám, a věřím, že Maki taky ne. Ne, já jdu akorát vypalovat věci. Jo, dobře, mám nějaký taky ještě pyroteum dust, wow. Jak to je taky animovaný, to je taky super. Kryoteum dust a pyroteum dust. Hustý, co? Wow. Vypadá to fakt dobře. Mně se to líbí, mně se to fakt líbí. Mám i rubíny nějaký. To jak jsme tam taky sbírali. Tak naházej na mě nějaký orečka, jestli je nemůžu vypalovat. Určitě můžeš, Helena. Jestli máš místo. Jo. Čekaj, já to všechno takhle budu vyhazovat. A pak tady mám nějaký ty scrolly. Ty třeba taky nevím, kam mám dát. Já je dám třeba sem asi, viď? Jo, asi jo, můžeš. Dobré, i kvarci. Kvarci tam sem. Dobrý, tak necháme Maki teďko chvilku něco tady dělat. Jinak to vaření, to bychom teda teoreticky se na to mohli podívat třeba příště u Maki. Jasný. Nebo bychom mohli teda někam už konečně teda vyrazit. My jsme říkali, že právě když už máme teda lepší věci, že bychom mohli dělat teďko nějaký konečně nějaký větší ty. Výpravy, že bychom mohli teda konečně se kouknout třeba kolem dokola někde. Ale to dneska už dělat nebudem. Ještě se dneska právě spíš koukneme na nějaký questíky, co bychom si mohli teda odevřít. Já bych si myslel, že bychom si mohli odemknout tadyhle ten tier 1 main questline. To bychom ještě teoreticky dneska mohli stihnout. Takže tady koukám. Redstone ten jsme si teda claimnuli. Paráda. To jsme získali. Too many tools máme si vycraftit. Artisan's Copper Driver, nebo nějaký driver, a Cutters. Ten driver a Cutters to máme, ne? Hele, nevím. No, Cutters koukám, to máme, to je super, to jsme tady používali. Detect. To mi nedá. Tak, potřebujeme ten driver teda ještě. Ten teda jenom nevím, jak se dělá, jasně, to je dva copper ingoty, string a stick. Takže ten jeden stick si tady ukradnu. Čorkuješ, jo? Ano, děkuji. Tohleto a string si vezmu, ten já jsem tady dával, když jsem si uklízel inventář. Takhle, jo, dobrý. V cajku to hned vytvoříme, v podstatě jednoduchý crafting, takhle. A máme ten driver, takže to můžeme teda detekovat, jasně, já vím, proč ty katry nemůžu, protože oni nejsou noví. Teď mi to došlo, takže dva sticky, dva kopry, jeden string, takže tady. Katry dáme zase zpátky. Takže a seberu si další teda věci.
Dobře. Musím říct, že za chvilku nám ta čestka nebude stačit, Vendo. No, neboj se, Maki, bude mít zase určitě nějaký upgrade na ty čestky. No to je dobře. Já teda aspoň v to jinak doufám. Jinak tohleto bauxit, tak ano. To nejde vypálit. Že bauxit nejde vypálit, jo, nejde to je pro mě vypálit. Novinka teda. Já si myslím, že asi bude potřebovat něco jako silnějšího. Možná nějakou silnější tu... Ne, že Česku to ne, silnější Fudensku třeba nějaká. No, možný to je. A nebo to musí být třeba jenom nějaká speciální Fudenska, která... Jo, počkej, to jsou nějaký jiný, to nejsou ty samý. Lepší nějaká Fudenska, která třeba už bude na... Ježišmarja, jak se jmenuje, na tu raketu. Jo. Je to možný. Hele, víš to, že ten jelorit, ore, tak z toho se vypaluje uranium? Fakt. No. To paráda. Takže tady máme jakoby uranium, máš ore klasický a pak jelorin, tak ten taky vypáluje toto. No víš, co myslím. Nevím. Už jsem se zamotala do toho, jo? Chápu. Hele, jestli chceš ty omáslovaný to potato, nebo tři melouny, nebo tady máš spruce wood, Maki. To, já to uklidím. Jo, děkuju. Tak jo, to bychom tím pádem měli, mám teda tenhle ten questík a teďko bychom teda měli udělat ještě copper coil a pak už se nám konečně odemkne teda nová questlina, tier 1, takže se posuneme trošičku zase dál, tam jak tak koukám, tak tam asi evidentně budou už nějaký elektrický věci, nebo já nevím, ale už to bude daleko podle mě těžší. Hele, tak jdeme teda to, copper coil, ten potřebujeme, teda tím potřebujeme 2 redstony, 1 stick a 6 koprů. To bude taky jednoduchý crafting, jsem máš rád, uklizeno. Že to... Děkuji, jsem rád, že to ještě furt takový jako jednoduchý, to jo. Byly tam sticky, nebo co to tam bylo? Jo, jeden stick, takže já potřebuji ještě stick si udělat. Jo, já si jdu sebrat ty questy, co jsi tam jo, dal. Jo, udělej si to. Jo, a počkej, já jenom přemýšlím, kam my jsme dávali takový ty chemický věci, Maki? Nahoru, doprava. Úplně tam. Doprava. Tady? Doprava, úplně doprava. Nahoře a vpravo. Jo, protože já mám u sebe nějaký zinek. Teď koukám, že je kobalt. No víš, já jsem dělala taky quest. Jo? S Inferium Essence. super, a ještě mám fluorin. To si jaký potom možná uděláme speciální čestku jenom na ty chemické blbosti. No určitě. Protože já to pak někam to strčím a musím tam hlavně pak dát nějaký to označení. Jo. To by možná chtěl. Ale to mi dej fakt chvilku čas, že? Já vím, chápu. Prostě lidi, je to tady na nás hodně. Jo. Tady mám ty sticky, dobré, jdeme na to, já to teda udělám. Bum, tady udělím ty dva redstony. A kopr. Tak. K čemu je tady ten copper coil, to teda vůbec nevím, ale určitě, že to potom následně budeme muset někdy používat, takže aspoň máme nějaký do zásoby a zároveň jsme na to získali teda iron pláty a podobně, takže super. Takže hele, tier 1, potřebujeme coal generator, Maki, to už je novinka. Aha. Což je, wow, to už je zase přes ten advanced crafting a tam přesně potřebujeme právě ten copper coil, který jsem si teďko vycraftil. Potřebujeme spoustu iron plátů. Ty jsi udělal ledr. Co? Ty jsi udělal tu ledr. Ne. To jsem udělala já. Jaký ledr? No, kůži. Teď jsem nic neudělal z kůží. No, že se udělal quest, víš? Aha, no tak mě se to neudělal, já to nevidím. Potřebujeme spoustu tin plátů a iron plátů, takže asi tak. A hodně redstoneu koukám. Jo, a už to čestu. Koukám, už jsi na ten kabel, jasný. Tak toho budeš potřebovat sakra hodně. Celkem jo, no, těch ironových plátů hodně to bude. Nemáš nějaký u sebe? Protože teďko... jsem ti tam dala 3. Jo, tak ne, to je silver. Aha, ale teďko splň si ten quest, Maki, a získáš 2 ironový pláty. No, to jsem udělala. Aha, tak jich máme 5. To jsem takový... udělala. Celkem na prd. Ale zase tam máš ale hodně těch věcí. Tap. Počkej, já to udělám. Takhle. Takže potřebujeme ještě raz, dva, tři. Tři ironový pláty, což bude během chviličky. Irony a... Chceš udělat čestku? Jo. Počkej, čestka tady někde je. Čestku tam určitě dej. Mám čestku. Raz, počkej, potřebujeme raz, dva, tři, podle mě, viď? Sem se dává. Jo, dává. A silikon. Počkej, to si někde tady i vypalovalo. Ne. Někde, nemáš... Jo, je tady silikon.
Jo. Aha, máš tady tu kouli svojí. Tady dám redstoney. A ty nepotřebujem, že jo? Jo. Tak jo, ty bychom tady teda někdo měli mít, já ještě jsem měl nějaký ten u sebe. Ten pláty mám. Tak jo, tak to tam dej. A máme to hotový. Paráda. Hezky si to vem. Coal generátor a to už bude podle mě ta lepší furenska. Jo, je to dost možný, já bych asi do dalšího dílu nebo nějak tak bych to tady trošku přeskupila a dala pěštěhle ty čestky, kde nic není. Čušte na to, lidi, maky, koukej. Ono to vytváří nějaký krystal flux, jakože asi palivo. Možná. Počkej, schválně. Hop. Jo. Jasný. Vytvořilo to nějaký krystal flux, nevím teda, kolik ho vytvoří. A k čemu to dál bude, ale budou to teda podle mě nějaký stroje, takže jdem to rovnou teda odkliknout, dej jim nějaký claim. Asi mi nějaký věci možná vypadly, protože jo, na 100% mi nějaký věci vypadly, nevzal jsi to za mě? Nevím. Budeš potřebovat engineer's workshop? Co? Jo, to se dělá jednoduše. Wood, tank a copper plate. Počkej, silver, to je silikon, jasně. Copper plate, jo, on se mi to přidal všechno do inventáře, nedával dobrý. Nedával jsem ti tady ty tanky už někde? Nevím, počkej, koukám teda na tu, jo, takže, jaj, engineer's workshop, no, jak říkáš. No nevadí, já ti udělám znova. Takže, hele, počkej, máš copper pláty u sebe? Mám 5. Jo, ten wood tank, ten se mi dávala, tak mi ty copper pláty dej. A máš je? Já mám u sebe, to maličko to seberu, ale ten wood tank nemám. No vždyť, proto se ptám, jdu ho udělat. Myslím si, že by tady někde měl být. Nevím, dávám ti jeden, ne? Potřebuješ jenom jeden, ne? Jo, a jedno dřevo. Mám. Tu. Už jsem ti to vyhodila? Jo. Ještě jen to dřevo, prosím, seber, díky. Tak, a Engineer's Workshop je na světě. Super. Paráda, kam ho dáme? Asi vedle toho bych řekla. Dobrý nápad, Maka. Že jo? Šup, dám tam kytku zpátky, dobrý. Ještě dřevo dáme teda taky zpátky, to teď komentáře nepotřebujeme dřevo. Šup, a jdem se do toho kouknout, ukaž jak to vypadá. Wow. Jo, tak to je něco podobného jak tadyhle ten Blacksmith Workshop. Oh, tohle je Engineer's Workshop. Ve kterém teda taky budem potřebovat prostě nějakou věcičku, jako byť, kterou to budem pohánět, koukám. A já si myslím, že to bude podle mě ten Crystal Flux. Jenom jak to napojit, nemůžeš to dát na to? Já si spíš myslím, víš jak jsme tady měli takový ty tyčky? Jo. Kterýma bysme to pro... Tady, mám to. Jak to máme propojený tady? Jo. Já to schválně zkusím. Dáme do háje tady ten pot. Možná jo, bude to lepší. Můj hezký květináček s kytičkou. Ne. Nejde. No to nejde na to. Mm-hmm. To bude muset být něco jiného. To bude muset být něco jiného. Koukni se, jestli tam nemáme pak za úkol něco dělat takovýho. Jak to udělá na to? Šetřené. Já tě chápu. Ale vůbec vážně se... potřebujeme červenou a žlutou kytku? Na co? Na quest. Fakt? Jo, jdu najít červenou a modrou kytku, teda červenou. Hele, získal jsem copper pickaxe, ale nějaký voenchantovej, který má unbreaking jedničku, nevím k čemu nám bude. Žlutou kytku mám. Dobře. Počkat, nemám. Dostala jsem z toho nějaký kanola. Kanola seed. Kanola? To byla nějaká rostlina, já myslím jako, že to je... Aha, to je kanola seed. To není rostlina. Dobře. Lidi, já myslím, že tady bychom to teda mohli dneska asi ukončit, protože přece jenom udělali jsme to zase strašně moc, nebo dostali jsme se zase někam dál. Teď koukám, mám nějaký redstone. Jdu se vyspat. Nějakou blbost, dobře. Coiny dáme sem. Ještě si kouknu tady do rare loot bagu. Máme tady iron legíny, lithium a silicon plate, tak to je docela fajnový. Lithium můžeme zase vrátit zpátky. To bychom měli tady, nebo vrátit zpátky dát sem. Musím říct, že se posouváme furt stále dál. A furt stále dál a jde nám to, víš? Jde nám to, nepřijde mi, že by to bylo nějaký extra těžký, zatím jsem celkem rád. Že jako naštěstí zatím to tam je všechno hezky vysvětlené. Jo, právě, to je super, že tady to je všechno vysvětlené. Červené kytky tady jsou, ale jiný, ty nechci. Nevadí, seženem když tak nějaký jiný. Takže asi tak, příště teda se buď budeme věnovat tomu, že bychom s Maky teda buď šli nějakou cestu někam,
někam do háje. Že bychom teda konečně mohli něco teda najít, něco prohledat, tady prasátko vršek, povrch. A nebo s Maky teda vyřešíme právě tu kuchyň. Že bychom si tady postavili svoji vlastní kuchyň celou kuchyň? Velkou. No, jakoby, že můžeme vařit. Oh, to je hezká kytka. Víš, Maky? Jo. To by mohlo být celkem taky zajímavý. Takže asi tak, lidi. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud dejte like a my se uvidíme někdy příště v pátek u dalšího dílu u Maky na kanále. Tak jo, mějte se. Čus. Čus.